Kde pak to tu je? Foukej, jo? Ne. No tak, foukej. Mám vám tu foukat na prsty? Mhm. Já si tam nedofouknu. Nebude mu to vadit? Tomu je všechno jedno. Je to nihilista. No, to je vyčerpávající. Ty nefoukáš. Náš host už odtud odchází, paní Lebovská. Vy jste Bunny! Za 1000 dolarů tě ho vykouří. Úžasná žena, milujeme jejího svobodného ducha. Brent se nesmí dívat, nebo připlatí kilo. To je úžasné. Víte co, půjdu asi hledat bankomat. Dnes nějak válím. Budete koukat, hoši. Tak dobře, jenom válej, Donny. Dokážeš-li to? Není to jen sen. Jdeš o 20 minut pozdě, co to kurva je? Theodor Herzl. He? Stát Izrael, dokážeš-li to? Není to jen sen. Co to tady furt plácáš? Ta přepravka, tak co to máš v té přepravce? Cintin pes, šílený čoko. Nemůžeš ho nechat samotnýho doma, jinak okouše nábytek. Cynthia a Marty jeli na Hawaii. Ty si toho čokla přivedl sem na bowling. Přivedl na bowling? Nepůjčil jsem mu boty, nepozval jsem ho ani na pivo, ani nebude rád místo tebe, Jude. Chtít po mně, moje bývalá stará, abych jí hlídal jejího čokla a jela se čupčit někam do Honolulu. Vysral bych se na ní. Proč ho nedá do útulku? Za prvé, Jude, nemáš bývalou a za druhý, tohle je výstavní pes, dokonce z papíry. Za třetí ho nemůžeš dát do útulku, dostane tam stres. Volte. Hnusnej pes, hnusný papíry. Já si přešláp! Je milý to, Smouky, ty si přešláp, no. Hovno, napiš mi 8, Jude. No tak pardon, napiš 0, další kolo. Kecáš, Voltre, napiš mi 8, Jude. Smouky, to není Vietnam, ale bowling má pravidlo. No tak, Voltre, Smouky trochu přešlápl palcem, je to přece jenom hra, ne? Nech už to být, ano. Tady hrajeme ligu, jde o postup do dalšího kola. Nemám snad pravdu? Jo, ale... Nemám pravdu? Ne, já nepřešlám. Dej mi fix, Jude, píšu 8. Smouky, příteli. Žádaj si tu o malé. Hele, ne. Napiš si za tu hru 8 a bude tě to bolet. Ale to... Budeš Ponternem. Jude, je to tvůj partner. Proč se celý svět zbláznil? Jsem tady jedinej, kdo nesere na všechny pravidla. Napiš si nulu. Hele, volaj Poldu, schovej si tu bouchadu. Napiš si nulu. Voltre, schovej si to. Myslíš, že si dělám prdel? Napiš si nulu. Dobrá, takže je to nula. A ty se klidně posér. Hrajeme na úrovni. Tenhle pičus Quintana,
to má vážně v ruce. Tak jste se procpali až do semifinále. Dios mio. Liam a já vám tu teďka natrhnem prdel. Jo? No, myslet si to klidně... Klidně můžeš, víš? Teď ti něco povím já, ty kazimrde. Jestli s námi budeš chtít vyjebat a vytáhneš potom někde tu svoji stříkačku, hned ti ji seberu a vrazím ti ji s nadšením rovnou do prdele a potom už jenom zmáčknu spoušť. Ježíš. To je ono. Nikdo nevojebe Ježíše.